Tak já vás tady vítám, dobrý den, ahoj. Máme tady 1. únor, takže bychom mohli zase zahájit něčím novým. Nový den, nová věc. A tak mě napadlo, že vám udělám rychlej seznam znamení únor a takovou tu indici. Nedaří se nám teďka dělat balíčky ze 3 balíčků indicie, protože je to hrozně náročný a YouTubeko začalo mazat, pokud je tam nějaký si hambatý slovíčko nebo je tam hambatý obrázek, takže se spousta materiálu natočila, namluvila a neprošlo to. Takže je to teďka náročnější a náročnější. Musíme si na to nějakým způsobem zvyknout. Budu u kartiček hambatosti přikrývat. Slovíčka budeme dělat s tečkou a ono se nám to něco povede. Bohužel prostě to tak je. A nebyly to žádný hambatý velký věci, bylo to třeba prsa, masáž prsou nebo dýcháme a uvolníme prsa a už to prostě jelo, takže než se naučím nějakou jinou komunikaci. Takže tolik k tomu. Co se týče února, tak jak víme, a pořád to říkám, každá jsme originální bytost. Každý jsme se narodili v jinou hodinu, každý jsme se narodili v jiném období a neseme si to do života. Takže třeba i naše stravování je důležitý, jestli jsme únorový, březnový, ranní, odpolední, někomu dělá v zimě dobře studený jídlo, někomu zase teplý jídlo. Je to prostě všechno tak strašně provázaný, že se nedá udělat kolektivní rada na všechny. A i to tak cítíme, ať posloucháme horoskopy, ať si děláme karty, tak nikdy to nebude, že všechny pany to budou mít teďka těžký nebo lehký, že všechny pany jsou v plné lásce. Ne, zase opačně my toho třeba nevyužíváme. Můžeme být pany, ale můžeme být třeba na konci měsíce, a už to třeba není v takový vášni jako ty, co se narodili třeba ve prostřed měsíce. Takže všechny aspekty jsou nesmírně důležitý. Ale co vždycky můžeme udělat, je transformaci, kam bychom teďka asi všichni v únoru mířili, co je pro nás důležitý. Takže tady vypíchnu, že všechny vodní znamení budou mít nedostatek vody. Patří to k ním. Je to prostě voda a teďka, že ta energie šla, jako kdyby nás ta matka země chtěla trošičku utlumit, protože pro ně bude březen, duben neskutečně silný a bohatý, tak oni se mají teďka doplnit. A doplnit znamená, že si začnou víc všímat sami sebe, kolik dávají kam energie, o co se vlastně nabíjejí, co je jejich zdrojem úspěchu, meditace, jaká je, rituálek nějaký, tak na to mají teďka ten únor, aby si zvykli. A takhle to je vlastně u každého znamení. Lvi jsou teďka v těžkých myšlenkách. Ta hlava jede, protože oni to mají na celý rok. Takže ty informace, ty se teďka s lvíčkama hodně perou, procházejí si jednu transformaci za druhou, to není v obden, aby se někam neposunuli, nebo něco neviděli jinak, padají hodně, když dělám výklady, tak kartička tarotová, Viselec, že vlastně visíme obráceně a na všechno se díváme z jiného pohledu, trošku jinak. Je to pro nás také důležité. Ten svůj vlastní vhled, ten svůj vlastní názor, to všechno strašně potřebujeme každý den, ty naše berličky. A takhle bychom si mohli začít dělat, že vždycky uděláme jakoby na začátku měsíce pro celý měsíc, kudy jdeme, mám neustále sucho v krku, jak hodně mluvím. A potom si uděláme jenom lehce na 2 kartičky každý znameníčko. Pokud byste chtěli samozřejmě na to navázat a chtěli byste svůj osobní, kde dodáme 4 kartičky od toho a začne se tam otvírat vaše kniha příběhu a tam už se můžeme přímo zeptat, vy se zeptáte přímo kartiček, tak samozřejmě to už je placený, to individuo je vysloveně konkrétně terapie, práce s duší, práce s láskou, práce s energií a hmota, co by mohla ta hmota vlastně získat, aby vás to uneslo, aby vás to neslo kam má.
tak to už je potom samozřejmě za penízky. Tím, že jste diář, tak máte samozřejmě lepší ceny, než jsou ceny běžné, takže je vždycky dobrý se zeptat, co byste chtěli. Já ještě z toho vydedukuju, jestli zbytečně byste neplatili nějaký si výklad, když můžete mít levnější a víc směřovaný na vás. Vždycky tam bude ta naše spolupráce vypíchnutá, abyste si vybrali to nejlacinější, to nejlepší a tu nejrychlejší informaci, kterou byste potřebovali pro nějaké svoje rozluštění. Jo? Takže zeptáme se jenom kartiček, jestli můžeme nakouknout na tentohle takovýto svoleníčko, o čem by mělo být, jaká největší energie, síla nás teďka provází všechny dohromady. A je to nádherná karta, která je navíc. Mělo by jich být 78, je jich 79, je to mistr, je to učitel. Ale v každém případě říká, že všechno, co si dneska vezmeme, tak je z vlastních zkušeností, z vlastní cesty, z vlastních názorů a může mi ta energie být jenom ku prospěchu, která mi právě přichází. Je to nádherný, je to nádherný, je to nádherný, takhle se mi to líbí. A můžeme teda začít a začneme beranem. Na první kartičku, kterou si dáme, jsou fraktály. Fraktálů je moře, moře, moře. Takže tady je to 4x tolik, co může být znamení, ale stejně ta jedna kartička, požádáme ještě jednou, vypadlo jich moc, požádáme kartičku pro berana, fraktálek pro berana, čeho se bude nejvíce týkat síla berana. Tak, krásný symbol, musím říct. Tak, a týká se symbolu dítěte. Děti vědí, co hledají. Vaše vnitřní dítě chce opět být vaší součástí. Nezapomínejte se vždycky, každý ráno, když už máme ty svoje rituálky, třeba voda v sedě, toaleta, hygiena, otevřít okno, nadechnout se, zakotvit se, přijmout vděčnost, že mám každý den narozeniny, že jsem se znova narodil a zkuste se propojit s tím vnitřním dítětem, protože tam dostanete spousty těch indicí na každý ten den na tu sílu. Přestože mám pocit, že moje vnitřní dítě je potlačené, mám se ráda a přijímám se. A tohle si přijmout, že jsem celistvá, že mám hmotu, že mám energii, že ve mně je moje vnitřní dítě, ta dušička, tak to je to, co by vám mělo každý ráno upevnit, sklidnit, posílit a vyrazit do terénu. Tak to máme pro berany. K beranům ještě dáme transformaci, kudy teďka ta jejich cesta bude namířená na ten únor. A beránci je tady, a teď mi to zase sejmou, takže musím honem rychle. Jedná se o a x. Sex. Měl by se tam zpevnit, nešidit, neomlouvat a mělo by to jít jako komunikační systém, jako všechno, co mi dělá dobře. A to není jako kontakt, to jsou všechny, to je obejmutí, to je pohlazení, to je poděkování, to je napsání SMSky, to je všechno, jo? Tak tady by měli berani trošičku posílit tu vnitřní toužebnou energii, aby to měli jasnější. Co bude takovým si stínem, co by mohlo provázet berana? Dáme si ještě jednu, dvě kartičky teda. Takže. A vaším stínem můžou být konflikty. Konflikty, které jsou v zaměstnání, v soukromí, a to protože to je naše výzva. My se přes ty konflikty můžeme upevnit, jak v názoru, tak v tom, s kým vlastně pracujeme, do koho vkládáme důvěru, s kým počítáme v životě, protože to je naše výzva. Konflikt bude v únoru naše výzva, ale ve skutečnosti
díky tomu, že se potkáme s jakýmkoliv konfliktem, tak bychom si měli upevnit naší schopnost na únor, a to je diplomacie. Takže zvýšit energii diplomacie lze přes konflikty, který já nastane, nereaguju, prodýchám se, podívám se, čeho se to může týkat nestranně a zeptám se, proč mě to potkalo. A tam vznikne ta komunikace k té diplomacii a pomůže mi řešit ty věci trošičku z jiného pohledu toho viselce, z té druhé strany. A můžu si takhle rozšířit možnosti ABC, jak tu věc třeba řešit. A jestli je vůbec moje. Takže otázka, proč jsem toho svědkem, proč se to týká mě, je nesmírně důležitá, než promluvím, než to začnu řešit. Udělám si prostě v sobě takovej si pořádek s mojí výzvou konflikt, abych mohl použít diplomacii. A kartička měsíce, energie nabírá na tempu. A teď jsem to i říkala, pokud ráno si uděláte pravidelně rituálek. Narodil jsem se, děkuju za život, děkuju za vděčnost, kterou jsem včera prožil. Ukořením se, spojím se s Matkou Zemí, aby se mohl mít pevnou půdu pod nohami, tak se to začne prostě otáčet. Tak, jak se to otáčet má, tak, jak to ke mně patří, tak, jak mám prostě ten životní úkol nastavený. Tak to jsou berani. Po nich máme bíčky. Začneme zase fraktálkama. Tady jsem si zamotala kartičky. A to jsem nechtěla. A teď nemám tady geňáčky tím pádem. No, to jsem si teda dala dohromady. To vůbec nevadí. Už to máme v pořádku. Brambůrky jsou v řádku, můžeme pokračovat. A je to teda býk. Co ten býk bude řešit? Co toho býka může zasáhnout? Čeho se to bude týkat? Prosím kartičku pro býka. Jedna jediná kartička pro býčka. Informaci pro býčka. Jsou veliký. Tak, a je to symbol matka. Matka je bránou do tohoto světa, poskytuje nám ochranu a cestu k našemu zrození. A ono to souvisí s tím zakořeněním. Já nemůžu lítat v iluzích, já nemůžu lítat jenom ve snech. Já musím mít někam ten fokus poslaný. A oni ty býci, jak oni mají prostě tak nějak všechno přes to jídlo, přes to labůžo, svoje labůžo a začíná to jídlem a pak je to samozřejmě jeho komfort, tak ona ta matka a to upevnění se je strašně důležité. A možná z čeho nás to vykolejí a čím se zase nastartovat, rozhodla jsem se přijmout matku bez výhrady do svého srdce a děkuju. Někde ty věci, jak my vidíme, že naše minulost je součást, rovná se matka, za to může matka nebo matka nás ovlivnila. Matka, tohleto přijměte si. Přijměte si svoji matku, nebyli jste tam v tu dobu, abyste se mohli podívat, co bylo dobře, co nebylo dobře, nenosíte její boty, je to dávno a zároveň už byste měli být dneska ve svojí síle a nepoužívat tyhle ty minulý vzorce, co je z matky, co mám po matce a tohleto. Takže přijměte matku, jak je. Jednak vám dala život nikdo jiný. Dala vám život, můžete si tady chodit, můžete si tady dělat, co chcete, od 21 let je to jenom vaše. Jo? Spojte si to, jak to mají zvířata, jak to má Fena, porodí 7 štěňat, každý si jde nějakým světem a ona se z toho nevěší, ona nemá strach, ona si je nesleduje a zrovna tak ty štěňata nesledujou svoji matku, tak my to takhle samozřejmě nemáme, ale je to nesmírně důležitý přijmout se. Přijmout se takový, jaký jsme, být vděčný, co nám ty předci dali, ale postavit se na vlastní nohy. A tam můžou být někdy bloky, tam se to může
někdy motat, jaká je prožitá situace, když se mi vybaví něco s matkou, co to ve mně vyvolá třeba za pocit, které oblasti svého života uplatňuju jako mateřský přístup, jako vzor, tam se mi může uplatnit, že mě to teďka v tom zrcadle zvoní, že nedělám úplně tak všechno, že není ta doba, abych to mohl dělat stejně, jako jsem byl třeba vychovaný já. Takže pozor na to, zpracovat si naše předky a postavit se do vlastní síly, transformace, jaká bude cesta pro víčka, bude cesta pro víčka. Největší zázrak. Já můžu studovat, já si můžu něco přečíst, já si můžu něco vyzkoušet, já si můžu něco poslechnout, ale v tu chvíli, jak se to prožene všemi čakrami, srdeční čakrou, myšlenkami přijde, pocit mi to vyvolá, tak to je vždycky ten největší zázrak. Moje osobní zkušenost. A tady je strašně dobrý, ať děláme, co děláme, soustavně se vzdělávat v něčem, něco si přečíst, ať o hudbě nebo něco potkám, tak si o tom něco přečtu, proč to je, proč je tam měsíc, proč je tam dáme to, co jsme dělali jako děti. My jsme dali miliony otázek, proč je tohleto, proč je tohleto, proč je tohleto, protože v tom přítomném okamžiku se nám dělo, že ten život byl bohatý. A teďka se nám může stát, že jedeme pořád cyklený svůj cyklus. Hodně práce, málo peněz, hodně práce, málo peněz. Tak je to pro ty bíčky strašně důležitý, aby si ten rozptyl rozšířili, podívali se, v jaký svojí komfortní zóně jsou a zkoušeli si z ní vyskočit pro nějaké svoje vlastní informace, pro něco nového. Jo? Tak to nás bude proudit. A podíváme se na výzvu pro bíčka. Prosíme výzvu pro znamení Bík únor 24. Prosíme výzvu pro únor 24 bíček. A tady je návykovost. Něco máme hodně rádi, ať je to teda ústy, může to být i kouření, může to být jiná návykovka, prostě něco děláme a teď jsme se o tom bavili vlastně i v té transformaci, aby jsme nedělali pořád a necyklili něco stejného, že ta návykovost je naše výzva, náš stín, že to nemůžeme dělat do nekonečna, že si tím strašně stahujeme energii dolů. Jednak nejsme sami sebou, ať jsme v jakýmkoliv návyku, i kdyby to měly být sušenky, i kdyby to měla být cigareta, i kdyby to mělo být kousání nechtů, tak každý návyk něco znamená. A zrovna konkrétně kousání si kůžičky a nechtů je užírám se. Užírám se. Potřebuji se úplně zžírat a užírat. A to je jeden z návyků, že když si nemůžeme najednou udělat nějakou konfrontaci s někým, tak to užírání může být. A máme se s ním potkat. A třeba nemáme návykovku, ale máme se s tou výzvou potkat, tak to je proto, že potřebujeme přijít na to, jestli to vůbec potřebujeme. Jo? Je to takový zastavení se a objevení do pauzy. Co já vlastně budu jakoby, co já to mám pořád, co dělám pravidelně. Jo? Pauza je nezbytná k uvědomění si, že točíme v kruhu a opakujeme stále stejné postoje a myšlenky. Jakýkoliv způsob myšlení je zvykem. Navyknout si znamená malovat pořád okruh a teď mi končí. A zase jedu ten kruh. Až začnu tu karmičku pořád plnit stejně a dostanu se mimo dění, dostanu se do uzavření. A tohle to určitě energii nepřináší. A říká se tomu kouzlo pauzy. Udělat si pauzu v něčem, v čem hodně cyklím, je obohatit si ten život a mít najednou vlastní svůj nějaký názor. Jo? Oni mě takhle už ty lidi i berou. Takže oni si řeknou, on je tichý, on nikam nechodí, toho ani nezve, to nikam nechodí. A takovýhle malinký drobnosti se nám můžou dít v životě, kdy jsme potom někam i zaškatulkováni, je to zbytečný. Udělejte si vždycky sami v sobě zatáčku, odbočku, neběhejte pořád na tom kruhovém objezdu, vždycky je dobrý se otočit, vrátit se můžete vždycky. Ale ten novej prožitek v únoru, něco, co vás pořád
jako kdyby spojuje v kruhu, tak ten si přerušte. Na chvilku si ho přerušte. Uvidíte, kolik energie přijde. Jo? Takže to máme býky a jdeme na blížence. Blíženci, jaký symbol vás bude v únoru provázet? To jsou taky takový znamínka, že? Blíženci, chaos, bordílek. Jednou tak, po druhý tak. Jo? Tam já se na ně ještě musím podívat. Mám jich taky hodně ve skupinkách. Ať terapie, kartiček, nebo geňáčků. A tam mě to teda bude teďka blíženci. Čím to budeme v únoru? Co by mělo být osobní? A je tady zase sexualita. Sexualita je jedním z pramenů naší energie. Stačí volně prožívat, dovolit volný průchod. Je to prostě živel, je to další živel. Láska má několik způsobů. Soucit, souznění, splynutí. A zrovna tak, tato jakoby sexualita, ale ono je to myšlený fakt od těch doteků. Fakt od toho svýho EFTčka i si odklepávání. Přestože mám pocit uzavřené sexuality v sobě, mám se ráda a přijímám se. Jo, je toho strašně moc v médiích a kolikrát se má co dělat a tamhle to a věnuju se, ale všechno začíná stejně u sebe. Jestliže máte aspoň trošičku rádi sebe, aspoň trošičku vám dělá dobře, když posloucháte hudbu a jedete si čelo, jedete si podbradek, mnete si ruce, to všechno je kontakt. Takže ono to je o tom, jo. A teďka se samozřejmě můžu rozvíjet dál, potřebuju já to od někoho, můžu to dávat já někomu, chybí mi to. To je miliony otázek, proč by se měla zvednout energie v této dráze, 1, 2, 3 čakra, protože nám to spoustu věcí ulehčí v životě. Je to zase zakotvení s matkou, uzemnění, mít svůj vlastní pocit, širokou škálu pocitů si s tím zvednu. Jo, prostě patří to k nám. A ten únor je fakt slabý, fakt si s tím můžete emoce, nemoce, můžete si bez těch osobních doteků, bez toho osobního nějaký tý masáže, nakrémování si rukou, nohou, tak si fakticky můžete přizpůsobit takovou tu vnitřní slepotu k vlastní hodnotu péče o svoje vlastní tělo, tak to, jak začne klesat, tak se to pak špatně dohání. Transformace, kudy půjdou blíženci. A přesně tak. A padla kartička výzvy. Já nevím, jestli jsem vám ukázala, ale asi jsem to neukázala. Už je to pryč. Já jsem zapomněla ukazovat vaše krásné kartičky. Tady je výzva, že on čeká. On vysloveně čeká, kdy sprchne, už potřebuje posekat a ta výzva je právě vystoupit z té komfortní zóny, něco pro sebe udělat, dát si svůj vlastní důkaz, co já jsem schopen pro sebe udělat. To je ten největší posun toho února, kam byste se měli dostat. A jaký budou naše stíny, výzvy, které nás mají někam posunout v měsíci únor, a ta vyskočila teda hodně rychle blížencům. A je to opět konflikt. Konflikty jakéhokoliv způsobu mě posílí natolik, že můj dar diplomacie se může rozvinout, posílit, protože já mám dostat do klidu a do míru. Jo? Moje CDčko, klid a mír, je v únoru nesmírně důležitý a dojdu přes něj, že pochopím konflikt, naučím se s konfliktem pracovat, prodýchám, pokoukám, zleva zprava, přehodnotím a zeptám se, proč mi to šlo do cesty. Proč mám vidět zrcadlo toho druhého? Co mi to zrcadlo říká? Na co se mám upozornit? Takže tato informace je nesmírně důležitá a podíváme se, co nám říká měsíc do novoluní. Taky důležitá věc pro blíženci. Nevím, jestli to dělám všem takhle stejně. Držte se své vize a ta patří k tomu. Ta patří k tomu, že potřebujeme se srovnat
sexualitu, potřebujeme tam mít tu vizi sami o sobě, v čem jsem silný, v čem jsem schopný, co sobě můžu dát, jakou hodnotu já můžu pro únor nabídnout a tak se mi tvoří nádherný silný měsíc. Jo? Jdeme na ráčky. 3 kroky dopředu, 2 kroky dozadu. Začneme si fraktálkem. Škoda, že nemůžete mluvit, že byste mi řekli, ukaž mi ten obrázek fraktálu, na který já teďka tady zapomínám, protože ta kamera je malá a nevidíme si na to, co tahají ruce. Rak a únor, fraktálek, na co by si měli energii zaměřit. A tady se nás týká velký archetyp kouzelníka. Ukážu nádherný fraktálek. A je to čarovná na životě je to, že máme veškeré nástroje k tomu, abychom doslova tvořili zázraky. Tato čarovná magie našeho života spočívá v tom, že pracujeme s energií a směřujeme ji k naplnění našich cílů. Pamatujte si heslo. Díky mně se věci skutečně dějí. Zase jsme u té hodnoty, zase jsme u té síly, zase jsme u toho posilování. A kudy jdu, tvořím a žiji podle své vize. Mít ten fokus. Za čím jdu? On ten únor jednoduchý nebude. Neříkám, že bude. Bude tam ty energie málo. Ty lidi kolem nás budou taky uchcípaný. Ale právě tím, ty silní dojdou nejdál. A na to si, ráčkové, tím, že děláte ty 3 kroky dopředu a 2 dozadu, tak na to si právě vy můžete posílit svoji energii. Dokažte si, dejte si fokus, třeba něco někam ujdu, dejte si pracovní, dejte si vztahový, dejte si osobní. Transformace pro raka. Světlo na cestě. Vy nemůžete zabloudit. Vy i kdybyste šli krpálama, i kdybyste šli přes kameny, tak ten měsíc nemůžete zabloudit. Jo? Ta cesta tam pro vás prostě bude. To světlo, i kdyby měla být jenom tečka toho světla v tom tunelu, tak vy za ní intuitivně půjdete, protože máte fokus. Protože víte, za čím jít. Takže když zavřu oči, nevidím nic, ale otevřu je a vždycky tam bude varianta, tak to je pro vás nesmírně důležitý. A měsíc, hráčci to mají nějaký hodně hezky na ten únor. Meditujte a rozjímejte. A to je zase prostě opravdu vážit si sám sebe. Ten archetyp nebyl nadarmo. Ten kouzelník, ty barvy, vidět všechno prostě, jo, bohatý, všechny čakry prodejchávat. Prostě se jenom posadím a s nádechem přijímám do svého těla energii a vydechuju všechno, co tam nemá být. A pročistit prostě těch 7 čaker. Uzemnit se na chviličku, to je prostě otázka 3-4 minut, ale v tu chvíli jsem to fakt já sám. Fakticky nejedu autopilota, fakticky jsem ve spojení duše, hmota a já. Jo, máme tady lvíčka, no tak na něho jsem samozřejmě zvědavá, protože únor a lev, já už se těším, až bude březen. Já už to nezvládám, těch informací, co do toho lva jde, těch papírů už poznamenaných, těch změn, které nás čekají a teďka každému máte potřebu to zavčasu nahlásit a říct, tak to je těžký, ale zase jsme všichni lvíčci, každý jsme jindy, to bychom se museli zaměřit, kdo všechno je 15. kdo všechno je po narozený, aby jsme se tam našli skoro stejný, skoro podobný, ale přesto jiný. Tak a nádherný fraktálek. Ono, kdyby si ho měl člověk nacítit, tak v tom fraktálu najde strašně moc. A je tam zase, prostě je tam páteř, je tam kanál, je tam zdroj, jde to až nahoru do toho vesmíru, prostě fialová, jo, nejvyšší čakra a samozřejmě vědomí, jo. Využijte svého vnitřního světa k návratu, ke své jasnozřivosti a vědění.
co jiného přát těm lvům, než tu velkou sílu, aby svoje schopnosti mohli využít. Máme každý lev, jako každý jiný, 11 velkých vlastních schopností, velkých výzev a je potřeba být hodně nabitej. A můžu vám říct, jelikož se mi to táhne už někde od listopadu, že jsem ani jeden den nevynechala vděčnost ze druhého dne. Ani jeden den jsem nemusela nebo nezapomněla poděkovat za toho, čím procházím a co mám, protože já cítím, byť to bolí, byť je to prostě náročný, že mě to posouvá a posouvá mi to tak hodně dopředu, že ty vize, ty vhledy, které nás čekají, tak já se jich nebojím, já se na ně těším. A vím, že spoustu lidí kolem sebe ztratím, těch lenochů, těch, co zůstanou v komfortní zóně, to se nedá nic dělat. Nedá se nic dělat. Půjde jenom ten, kdo si chce svoje vlastní světlo udržet. Protože on si nemůže půjčit něčí jiný. Vlastnosti, schopnosti si taky nemůže půjčit od někoho jiného. A nezůstane mu to, co se naučil. Ta doba je pryč. Ta doba půjde taky rychle dopředu. Takže my se budeme pořád něco učit. A lvíčci tady mají, mé vědomí je otevřené, děkuji. Ne, že přesto se mám ráda. Prostě mé vědomí u lva je naprosto dokořán a otevřené. A já za něj děkuji. Jo? Můžete si ještě položit otázku, ten, kdo váhá, je to vhled, není to vhled, je to vědomí, není to vědomí, jsem dobře ukořeněn, je to moje, nesu sám si to někde z lidí. Tak co pro mě znamená být vědomým? Jak si představím vědomí a jakou mám svoji spiritualitu? Jo, ono to zavání něčím božským nebo něco, ne, je to čistě vaše energie. A ta energie z vás za vteřinu, za minutu je prostě pořád jiná. Máte tam svoji základnu, máte tam svoji víru, ale mění se to, jakmile někoho potkáme, jakmile jdeme do jiného terénu, tak se nám to samozřejmě mění. To se nedá nic dělat. Takže proto nebude nic zítra stejného. Každý den nový den, každý den nová energie, každý den nová myšlenka, nějaká síla myšlenky a to se nebavím o pocitech, který si dokážeme, když máme otevřený vědomí. Dát. Kudy půjde lvíček transformací? Proměny. Není co dodat. Prostě my se měnit musíme, ty, co mají otevřený vědomí, tak jdou v první linii. Jsme prostě světlonoši, jsme služebníci světla, jsme služebníci vesmíru a neučíme nic jiného, než to, co děláme. Neučíme lidi pečovat si o svoje světlo, protože my víme, že to světlo je základna. Že být v čistém světle a být soustavně nabitý, že to je základna té bytosti. Proto se stal bytostí, proto není mouchou, jak já říkám vždycky, jo. Dáme si výzvy. Zase padají, už zase vyskakujou. Čistíme si kartičky. Výzva pro lvíka. Lvy na únor 24. Co to má lvíček? Prosíme kartičku pro lvíčka 24. Výzva pro něho. Co to bude, co to bude. Výzva, kterou má projít do svého daru. Děkuju. Ježiš, vypadly 2. Tak si dáme obě, protože prostě oni jsou si i trošku podobný a tím, že už ty obrázky znám, tak jeden z obrázků, zelený, záměrně listy a život, ty struktury, je přirozenost bytí. Ono se bytí těžce vysvětluje, ale prostě jsem tady a je to zase to vědomí. A sebestřednost mě mám si projít výzvou sebestřednost. To je prostě dostředivá síla, jedinečnost a učíme se sebelásce v ní, protože můj dar je přirozenost. Čím víc budeme přirozený, neraněný, nepoznamenaný, protože jsme prožili tu odstředivost, to, co musí odtýkat, prostě to, co v nás nesmí zůstat, tak je to samotné bytí. Že tady jsem, že tu energii používám, že mám jasno, za jakých okolností tady jsem. A druhá kartička je blesk čistého nebe, což teda
může být i v tarotových nebo v transformačních kartičkách, to může být klidně úder blesku, je to jedno, ale v každém případě výzva neklid. Co to je, kdy já navnímám, moje duše navnímá neklid? S tím se mám potkat, takový to nevědět, co kudy kam, jsem to já, nenaprská, nejsem v toxickém nějakým si stavu, protože iniciativa, akce, reakce, moje dobré já a moje špatné já, moje nepravé já, moje pravé já, moje pravé může být úspěch, ale frustrace může být moje nepravé já, kdy mi neproudí ta energie. Tak iniciativa je můj dar. A probuzení je moje sídíčko, ten dar největší. Zatím já jdu. Být soustavně probuzená, soustavně v přítomném okamžiku a soustavně mít nadhled nad těma věcma, který nám jdou. A to nám právě způsobuje, že ta hlava zůstává zamčená, nebo spíš ba naopak v provozu tak strašně moc, že si neuvědomíme, že logika dává přednost před srdeční záležitostí. A to si myslím, že mě potýkalo teďka celý leden, kdy já už jsem sama nevěděla, jestli je to prožitek srdeční, anebo jestli to má být teďka v logice, jestli to má logiku, to, co mi někdo říká, jestli je to ku prospěchu lásce, to, co mi někdo říká, anebo je to už obohacení se, získat informace, jo, a takovýhle věci ku prospěchu někomu jinému. Je to strašně náročné. Takže pozor na to, lvíčci, chraňte si, zamykejte se, nenechejte se vysosát. Vy, co vůbec manifestoři, tak pozor na svoji energii, na svoje zazipování se. Energie nabírá na tempu. Prostě já to vím, že ještě ten únor bude takovej takzvaný suchej zip. Ještě si dám tím, že jsem lev, tak si dám ošovku. Co je teď nejsilnější? Energie pro lva jako taková, jako síla, jako energie právě teď, tady a teď na únor. Výborně. Kartička nic. Teprve se to tvoří. Nic je vědomí. Nic je dostat se do stavu svého. Já děkuju, spirity, já děkuju moc za tyhle ty kartičky pro lva. A touto cestou se vrháme na panenky. Panenka je s váhama nejsilnější znamení, co se týče lásky. Byť si to takhle někdo nemusí myslet, ale oni se neskutečně rychle po všem, co je potká, potkat se se zrcadlem, potkat se s výzvou, potkat se se strachem, s bolestí, tak oni jdou přirozenou cestou do srdce. Oni tu vášeň mají jako na řadičce 1 start. Jo, samozřejmě víte, jak to je, někdo se bude rozjíždět na 2, takhle to prostě je, ale váhy i pana si neskutečně věří v lásce a oni málo kdy jedou na autopilota, když se potřebují o něčem rozhodnout a je to tak dobře, můžeme jim závidět. A panenky mají tělo a když jsem to říkala, že oni mají dobře jasno, co z těla, z které části těla, co použijou, kdy komunikaci, kdy lásku, tak oni to tak prostě mají a neskutečně mají vhledy sami do sebe. Pany mají vhledy do sebe. A mám několik pan, který už pracují se mnou fakt, že denně si prodýchávají, uzemněj se a oni, když se takhle naklonějí dolů, tak vidějí sebe, svoji duši. Už jsou tak v té úrovni, že dokážou sledovat své tělo, proč to mají, proč se tak cítí. Tělo je naším dopravním prostředkem na tomto světě. Také moudrým rádcem, který dává jasné signály, které je naše rovnováha narušena. A oni taky nemají, co by si měli přijmout z lásky a pro lásku, ale mají rovnou naslouchám svému tělu a děkuji. Já naslouchám svému tělu a děkuji. Nádherná afirmace pro panenky a panáčky, která je opravdu pro ně základna. Musím říct, že základna. Taky umějí vykolejit spoustu věcí, neumějí přiznat, když to nechtějí, dělají, že se jich to vůbec netýká. Oni to tak potřebují. A hlavně oni se za to nebudou nikdy stydět. Oni to tak berou. Oni to tak berou.
Jo, že by jim to pokazilo lásku k sobě, že by jim to pošramotilo, schrnulo by jim to koberec, na kterým růžovým jdou a je to vzácné, je to hezké a málo kdo to kvituje u těch pan, ale mně se s nima právě pro tyhle ty jejich schopnosti hrozně dobře pracuje. Takže transformace pro panenky, obavy. Není to dobrá věc pro panenky, když jsou v meziprostoru, když se nemůžou právě podívat, nemůžou použít své vlastní tělo pro ten náhled, tak obavy, strachy, takový to dojedu do cíle, je, že panenka si přestala dávat splnitelný fokus. Že si ho moc navýšila a teď zjistí, že kolem ní jsou moc pomalí. Že to vypálila vysoko a teďka tam bude čekat v nějakým tom mezidobí. Takže pozor na ty obavy, radši si snížit, anebo si ten fokus rozdělit na 3 části, což je vůbec nejlepší, aby jsme k němu mohli dojít. A možná, že nám to teďka ukáže výzva. Wow, už to vyskočilo. A je tady... A teď to zase navazuje na tu transformaci, což mám teda radost. Pro panenky výzva nespokojenost. Jestliže ona je nespokojená se svým plánem, se svým směrem, nemůže se na sebe podívat, na ten vhled, který o sobě má, nemůže být v korespondenci čitelná ve svém těle, tak je to výzva. A můžou ji tak cítit i ostatní. Jo, že tu nespokojenost z té pany, protože ona je fakt pevná v té lásce. Ona tu lásku upřednostní oproti hojnosti a všechno. Ona veškerou práci, která pana dělá, tak musí být dělaná především z lásky. Jo? Takže pozor, že to může být tam i tam to zrcadlo. Můžete se potkat s nespokojenou panou, protože to zrcadlo by vás mělo říct, proč vnímáte nespokojenost. Proč to pro vás je? Co já mám společného s nespokojeností? Jo? Takhle by zněla otázka. A darem pro panenky je vitalita. Ona se okamžitě, jak je nečitelná sama sobě, ona se okamžitě musí hodit do vitality, protože její úsměv, její vyzařování má být CDčko blaženosti. Ona je fakt blažena. Ona má všechno, když to pustí celý čistě ze srdeční čakry, srdeční lásky. A co říká měsíc pro panenky? Čistíme. Prosíme kartičku měsíc pro panenky. Jaký mají vzkaz na ozdravení pro duši? Informace pro duši. Na obzoru je prosperita. Taky si tím únorem projdou. Ještě bych řekla, že začátek března budou čučet, protože oni mají být nejvejš, nejdál, prakticky až na kopci a všichni ostatní pod kopcem se šplhají za nima, protože panenky jako láskyplný za nima je dobrý jít. Jestli máte kolem sebe možného vůdce vaší cesty panu, tak se nebojte její cestou jít. To byste museli být hodně slabí, abyste nedošli do svého cíle. A máme tady váhy, hnedka ta láska jde za láskou. Váhy, všechno zvážit, všechno změřit, tím je to vždycky rozhodí. Chtěli by zůstat, mluvit ze srdce, ale ona ta hmota a oni dostávají neskutečných informací a vhledů ze zhora, co je morální, co není morální, co je víra a co není víra. To váha to soustavně měří, váží. Pro ně je to jako prostě prolva světlo tma, tak pro něho je to hrozně důležitý pro váhu, ať je to žena nebo muž, a oni mají radost. Oni mají fraktálek, radost. Jak váha a žena, váha, není spokojená a v radosti a v takové té radosti
klidně krátkodobý, takový ten šuk radost, jak já říkám, jo, že vám někdo hodí úsměv na ulici, že jste udělala dobrý obchod, že jste ušetřila v peněžence při placení, jaký jupí čerté, jo, tak to má ta váha neskutečně ráda, když uzavře hodně dobrý obchod, který se třeba táhl s těžkostí, tak ta váha si to na konci ale bylo to prospěšný, to je to důležitý. Sice mi to trvalo 3-4 dny, ale bylo to prospěšný. Tak tohle ta radost patří k těm váhám. Radost je vzácným kořením našich životů, ať se skládá z maličkostí, z velkých pomocníkem, nebo přímo z naší existence. Jsem plný radosti a děkuju. Je afirmace pro váhy. Jsem plný radosti a děkuju za tu radost, protože pro ně je radost zpětná vazba své vlastní energie. Na to nesmí nikdy váha zapomenout, mít zpětnou vazbu ze všech svých činností v únoru. A hodíme jim transformaci, kudyže váha místo kruháče, kam se vydá, na jakou cestičku. A je tady opravdovost, pravda. Pravda je další základná váhy, kdy prostě to musí být v čisté pravdě. Jo? Opravdovost, prostě já nemůžu skočit a přemýšlet, že by tam někdo teoreticky se objevil a chytil mě, kdybych padal. Ne, já tam musím mít namířeno, ano, můžu spadnout, je to tam bezpečný, ano, teď můžu skočit, ale že by mě měl někdo zachraňovat, anebo že bych to postavila na polopravdě, nebo jenom lehké pravdě, ono se říká, že by, tak to váha si vůbec nemůže dovolit. Co je výzvou pro váhy? A už je to teda nějaký videjko asi dlouhý. Myslím si, že mi ho nepustěj, ale uvidíme. Plnit ty podmínky je prolva další věc, s kterou se vyskočila. A pro váhy máme stínem lhostejnost. Takový to opravdu nedbalost, lhostejnost. Je mi úplně jedno, co pro mě seš, váho, nepotřebuju tě, a přitom tam potom někde klepe na dveře za chvilku a rád si pokecá s tou váhou, rád si přijde pro zvážení si, jak se říká, tak tahle ta lhostejnost, ta výzva je pro ně důležitá. Lhostejnost váhy v únoru bude učit ke svému daru všestrannost. Ta váha může dělat skoro všechno, co si dopředu v sobě uvědomí a má z vlastních zkušeností vyzkoušeno, anebo si to klidně půjde jako novou výzvu vyzkoušet, tak tohle je pro ní důležitý. Nebejt lhostejný k ničemu a k nikomu, prakticky si jít udělat svůj vlastní praktický názor, zvážit si ty misky vah, protože všestrannost je dar a mistrovství je CD, kam by měl každá váha dojít. Váha je mistr svého umění. Ať tvoří pro lásku, ať tvoří rukama, ať tvoří hlavou, váha, tohle to musí mít v naprostém pořádku, aby sama sobě mohla věřit, aby sama sebe mohla kdykoliv zvážit a bylo to napravdu. Jo, to nejsou lidi křiváci. A Měsíc jim říká, emoce jsou na zevstupu a pozor na tyhle ty emoce, protože vy umíte rozmlátit, co se rozmlátit dá, vy umíte pošlapat, co se pošlapat dá, pokud je to nepravda, pokud je to zneužití, pokud je to lhostejnost, tak za vámi zůstane pěkně zvoraná rejha. Ale na druhou stranu to dokážete vyrobit tu emoci tak, že to může být ku prospěchu někomu, ale většinou ublížíte sami sobě, že si něco rozmlátíte steky, že to neustojíte a to takže pozor na to v únoru, zbytečně vám to sebere energii, táhněte to radši po srdíčku, než přes emoce. A co se týče štíra, štír nám teda rok 23 docela všem zatopil. Ten, kdo to trošičku sleduje, tak si myslím, že štíří energie hodně zamávala s bytostma. A
A fraktálek pro štíra. Důvěra. Nádherný fraktál, nádherný obraz důvěry. A důvěra jde vždycky ze středu. Důvěra je jako vzácná květina, dlouho trvá, než vzroste a vykvete. Avšak bez péče snadno a rychle zahyne. A ono, když se zaměříme, důvěra v sebe, hodnota, sebejistota, sebeúcta, to všechno jsou tak vzácné věci, které v těle máme, že si kolikrát říkám, tohle musí být kaktus. Tohle přece není orchidej, když s někým mluvím a je plnej narcistických řečí, za to může tenhle, to se mi děje, protože támhle ten a támhle to, tak si říkám, kde má tu důvěru v sebe? Z čeho on každý den žije, takovejhle člověk, když nemá důvěru v sebe? Jo? Takže štír si tu důvěru musí vždycky uhájit, protože by byl nebezpečný sám sobě. A přestože mám pocit, že jsem prožila zklamání, rozhodla jsem se důvěřovat si. Přestože mám pocit, že jsem prožila zklamání, je potřeba důvěřovat si. Jo? Prostě proklepat si to tělíčko, klidně jenom malíkovou stranu, přestože mám pocit, že jsem prožila zklamání, rozhodla jsem se důvěřovat si. Ta důvěra, stavět pořád důvěru v sebe. A zase si to klidně někde vyzkoušejte v praxi, abyste měli v přítomném okamžiku novou zkušenost. Ta je taky důležitá, prostě nesmírně důležitá. Transformace štíra, velká rodina. On potřebuje mít kolem sebe a ten sloup, ten pilíř, to opříce a ta základna, tak potřebuje mít štír rodinu v pořádku. A ono to není rodina jako osobní, ona je to kolektivní, ono je to veškerý lidi kolem nich, štír si čistí tyhle ty prostě prostory kolem sebe a má rád spoustu zdravých lidí kolem sebe a dělá pro to, co dělat může. Dáme si výzvu štíra. A štíři, jednotvárnost. To je věc, kterou snad ani ten štír mít nemůže. On má svůj systém, on má svůj proces. Ten štír, když si něco oblíbí a je to v důvěře jeho těla, jeho hmoty, jeho myšlenek, tak on prostě to nepustí, on si zatím jde. Ale jít z bodu A do bodu B a čekat, co bude a tahle ta jednotvárnost a pondělí stejný jako úterý a středa, to vůbec, ale vůbec nejde a přesto mu to jde v únoru do cesty. Potýkej se štíre s jednotvárností, protože tvůj dar je magnetismus. A ty můžeš přes magnet vysílat, anebo vysírat. To záleží, jak je ten štír nastavený, ale může si vysílat ku prospěchu sobě. A on si přitáhne jenom to, co vyzařuje. Když bude vyzařovat jednotvárnost, budu vysírat. Když budu vytvařovat bohatství, hojnost, budu vysílat silný magnet pro svoji hojnost. Jo? Protože sídíčko má rozkvět. Tu nádhernou duhu kolem sebe, tu barevnou auru kolem sebe, se silnýma pruhama každý té čakry, tak to je přesně štír. Jestliže máte vládce nad sebou jako štíra, a budete mu schopný držet tempo, máte vyhráno. Jo? Co se týče měsíce, vzkaz měsíc pro štíra, meditujte a rozjímejte. Teďka voda, štír, se to nezdá, ale zrovna tak štír jako voda prahnou po čistých pramenitých vodách. Žádný stojatý vody, žádný bahno, žádný stojitý rybník. Prostě oni potřebujou vysloveně čistý proud. Jo, pro štíra. Únor. A máme tady střelce. Střelci. Další z ohnivých znamení, ale trošičku jinak duševně zaměřených.
Je tam více hmoty, než je tam lásky. Má to svoje opodstatnění. Oni mají jinak založené emoce. Nedá se říct, jestli lépe nebo hůře od ohnivých znamení, ale jedou si sami sebe. Dirigent a solista jim říkám já pro sebe, když jim potřebuju rychle něco vysvětlit nebo pomoct. A přesně tak, jak oni mají prostě ten hmotný statek, ty peníze, toto zázemí, tak jim vylezl krásný fraktálek. Hojnost. A je tady, čím více sdílíte hojnost, tím více se násobí. Ono, střelci jsou poutaři. Mají rádi spletitá pouta a mají rádi, když něco dělají a dělají dobře, takže mají zpětnou vazbu, bez nich by to nešlo. To oni jsou ty, co dají jednou tolik energie než ostatní. To oni jsou ty, co navážou pouto, že jsou jedineční v té svojí kvalifikaci, kam se zrovna kvalifikovali, v oboru, v kterým dělají, v péči o lidi, mají snad nejvyšší střelci, takže u nich pečování a milování je velký rozdíl, který nejde spojit, protože ta péče je mnohem vyšší. A ta péče je tam zaměřená na pouto. Upoutat, přivázat, připoutat si je pro ně nesmírně důležitý k přežití. To se prostě jinak říct nedá. Jo? Bez toho oni, kdyby neměli tak strádají prostě. Mají to tak nastavený. A přestože mám pocit nedostatku, mám se ráda a přijímám se, nikdy nebudou mít dost. Ty pouta se pomalu rozvazují. Střelec bude mít několik klubíček a bude pořád prostě mezi lidma, bude pořád pracovat prostě on má svůj denní, nechtěli byste vidět jeho denní rozvrh třeba kolikrát, jo, ale nikdy nebude mít dostatek. Bude mít pořád strach, že nějaký pouto se někde utrhne, rozpoutá a nebude to jeho, nebude tam tahle ta schopnost. A prostě on tu hojnost musí sdílet. On bude tam, tady nabídne, tady podá, tady udělá, tady podělá. Prostě je to jeho základna. Pozor na tu hojnost. Chce to trošičku v tom únoru vysadit. Nebudete mít tolik energie, abyste ty pouta udrželi. Můžou vám ty lidi odpadnout, utíct, pokud pracujete kor v multilevelu. Pozor na to. Pozor na to. Střelci. A střelec zrovna tak, když se mu nedaří, vypálí a jde do novýho. Jde do novýho, protože to potřebuje okamžitě ten provázek navázat. Jo? Tam ta práce, nikdo asi není takhle hodně pracovitý. Pozor na to, střelečci. Takže transformace, naděje. Jo? A to je prostě, ano, vždycky mám naději, vždycky žiju s nadějí, že pro mě všichni taky udělají to, co já. A tam je někdy ta nerovnováha, že se prostě na střelce připojí spousta savců, spousta využitelných lidí, spousta pomluv a všeho, protože ta naděje, že to bude zase čistý člověk, je nepatrná. Ty péče je tolik, že si toho ostatní to ani neumějí přijmout. V takový míře, v který to dává střelec. Takže pozor na ten únor, nemusí být tolik energie, byť máte zkušenosti, že se vám to daří. Co se týče výzvy, tak výzva je vaše nespokojenost. Pokud není spokojený, máme se potkat v únoru s nespokojeností, s reklamací, s výtkou, s výčitkou, protože váš dar je vitalita. A to je přesně to, co jsem říkala. Nikdo nebude tak silnej vitální, nikdo se nebude chtít tak obětovat v péči jako vy, takže výsledek toho je, že se můžete koukat na krajně nespokojený lidi sami ze sebou, protože ta energie je úplně někde jinde. Takže vy si s nima nemusíte vůbec dobře pokecat. A dobře víte, že vaše slabá stránka je, co na srdci, to na jazyku, což je taky nespokojenost, ale ten nižší pod vámi, který tu péči neumí dávat jako vy, tak ten tam je tuplovaně v
té nespokojenosti, jo. Takže potkejte se s nespokojeností, vždycky si řekněte, kde jsem já, kde je on, povyšte si tu svoji vitalitu, vysvětlete sami sobě, jak to, že vy to dokážete a teď on ne, jak to, že on to neuzná, co to tam je za aspekt, proč to není, protože vy máte prostě blaženost. Vy jste spokojení, když se podíváte doleva, doprava, za sebe, před sebe, vy jste spokojení se svojí prací, se svojí sílou energie, se svojí vitalitou, se svojí péčí, ale málo kdo s váma závodí na trase. Nezapomínejte na to. Nezapomínejte na to, že s váma tu linii málo kdo šlape. Podívejte se ve svém okolí, kolik lidí vás potřebuje, kolik lidí vás využívá, používá a kolik lidí můžete použít vy, i když vy to nepotřebujete, vy to samozřejmě neuděláte, ale jenom se podívejte, jaký máte zázemí kolem sebe. A měsíc vám dává sílu lva, takže druhé a jak jinak, než vám poslat další slunce do života, když jste sluncoví. Klíčem k vašemu úspěchu je sebedůvěra. Důvěřuj sobě a neporovnávej. Důvěřuj sobě a neporovnávej. Ano, tak to máme střelce a jdeme na kozorohy. Já si ještě, teď mi napadlo, že jak je tady síla toho střelce a jak ten únor bude slabý, tak já mu ještě udělám ošovky. Na co by se teďka měl střelec zaměřit? Co je největší síla energie, na kterou by se měl teďka zaměřit? Vlízt si do vnitřní samoty a dívat se. Dívat se, co pro koho, jakou hodnotu dávám, jestli už to není za čáru a jestli já, má dáti dál, dostávám to, co bych dostávat měl. Jo, abyste si, tam vlastně vám utíká ta energie, takže vzkaz ještě to bylo od ošovek, kde mi utíká energie a už můžeme jít teda na ty kozorohy. Už mám strach, že to jede pomalu. Kozorohy střílej, jednu kartičku pro kozoroha. Prosíme jednu kartičku fraktálu pro kozoroha. To je teďka k řešení u kozoroha, co by si měl upevnit kozoroh. Děkuju. Samotný proces. Je to takovýhle krásný fraktálek. A je to proces. Důvěřuj procesu, vše se děje, jak má. Jeho afirmace, přestože mám pocit uvíznutí, rozhodl jsem se důvěřovat procesu. Jsme v nějakém procesu, dostali jsme se do toho procesu z nějakých důvodů a je potřeba ho kozorozy přijmout. Přijímám ho, můj stav je takovej a takovej a já přesto se musím mít rád, vzít to přes tu lásku, musím se mít rád, musím se mít pochopit, musím proto něco udělat, aby jsem mohl jít dál a nezastavit se. Ano, to je na únor. Vaše transformace je celistvost. Prostě nemůžu lítat v iluzích, nemůžu lítat ve snech, nemůžu si říct, nějak bylo, nějak bude. Já se potřebuju dostat, co jsem já, když jsem ukotvený, odevzdat matce zemi veškeré věci, tíhu, myšlenky, které jsem nemohl vyřešit, přijmout stav, který jsem si právě teďka nějakým způsobem přivodil, a požádat o novou silnou podporu řešit můj aktuální stav v přítomném okamžiku. Tak tohle to by se mělo projít každým kozorohem, protože oni se rádi uchylují, ono se to vyvrbí, ono se to vyjasní, ono nějak bude, nemám teďka zbytí. To je prostě zabržděná energie a v tom únoru to prostě hrozí. Tak a dáme si stín výzvu a opět je tady nespokojenost, 79 možností a už 3 znamení, Pany,
kozoroch, a teďka nevím, jestli to byl štír nebo váhy, mají nespokojenost, vitalita a blaženost. Jo? Potkám se s nespokojeností, sám se svojí vlastní, v mém okolí. Proč mě nespokojenost dostala do mého stínu a do tmy, když můj dar je vitalita a vitalitu mám použít jako cestu ven, jako cestu za světlem, jako cestu za blažeností. Takže pozor na to, kozorozy, máte cestu, nemusíte se vymlouvat, máte kudy jít a dokonce můžete zůstat tam, kde jste v tom těžkém, ale můžete tam začít žít jinak, teď hned ve světle, teď hned si dělat něco pro sebe, pro lásku, aby ten den byl bohatší. I to můžete. Takže je co řešit, je co měnit. A máte rovnováha mezi spiritualitou a praktičností. Vlez si do sebe, odevzdej všechno té matce, nemůžeš to nosit na sobě, nejseš kontejner starých myšlenek, starých bolestí, starých ran, starých nevyřešitelných věcí. Zapni si sluchátka, prodýchej se, požádej matku zemi, ať si z těla vezme všechnu zátěž, všechnu tíhu, ať můžeš dostat nové indicie. Tady dáme taky ošovku, protože co to je za energii, co teďka kozoroch má řešit. Samotný smutek v sobě. Není potřeba sedět a čekat ve smutku. Je potřeba nastavit přítomný okamžik lepší, než byl před vteřinou. Jo, takže pozor na to. A máme tady vodnáře. Teď jsme v jeho síle s lunou a s naší Lilith. Nevím, který den to teďka, ale myslím si, že jsou teďka v trigonu, že si budou pěkně štěbetat naše Lilith. A použijou si tam krásně modrého vodnáře. Takže naši modrý vodnáři. Váš fraktálek. Zlato něco. A jsou to muži. Krásný fraktál. To, že nám vypadl, neznamená, že je to pro muže, ale pro vodnáře bude symbol muž poměrně důležitý. Vyjádřete svou mužskou stránku. Přijměte jako odvahu a vlastní, kterou vám poskytuje síla a oporu a znovu pochopíte řád věci. V každém těle je ženská, mužská energie a já nemůžu mít hodně tý ženský, takový tý fňukačky u chlapů, tu ženskost, tu matku povýšit a nebej ten chlap a obráceně, ta ženská nemůže být tak bezradná, vždycky je tam náš kus toho vyrovnání se, kus té mužské síly, dupnout si, prosadit si a to všechno bychom měli mít v nějaký si rovnováze a v souladu a vaše afirmace je, přestože mám potlačeného vnitřního muže, mám se ráda a přijímám se. Nemůžu tam jenom sedět a říkat si, kdyby mi někdo pomohl, já kdybych tohleto, já na to prostě nemám schopnosti. Takhle to nefunguje. I když víte, že na něco nejste šikovný, nešikovný, je kontakt. Je komu říct, je komu se svěřit, je s kým to sdílet, je s kým to zrušit, anebo je s kým vyvážit mužskou, ženskou energii. Protože samotná žena, když má zvýšenou péči, mateřství, matku v sobě, tak je vlastně v nebezpečí, protože my musíme mít nějakého toho ochránce, služebníka, servismena, my něco takového potřebujeme. A jestli je tady teďka někdo z vodnářek, který jsou na tom takhle nešťastně, tak to prostě řešte. Jo? Opravdu napište si na papír, co vám nejde teďka pojmout, vyřešit, udělat a zaobírejte se tím. Možná, že nám teďka i vyjede pro vás ten správný stín, kterýho se ten únor s vámi může týkat. Co to je pro vodnáře? Ale děkuju, protože nemít vyrovnaný dráhy mužské, ženské a být bez cílnosti
je přesně ono, jo. Já musím mít cíl, jak tu věc vyřeším, jak tu věc udělám, jak tu věc pochopím. Já si musím napsat tu tečku, ten bod, co teďka mě trápí, protože váš dar je totálnost. A vy si to za ten život už můžete potvrdit, natožto, jaký můžete mít jenom únor, jo? Že stejně jste vždycky všechno vyřešili, stejně se to tam nějakým způsobem dotlačilo, protože máte dar totálnost. Vy se na sebe můžete maximálně spolehnout, ale musím mít vyvážený síly v těle. Nemůžu teďka lehnout na únor, nemůžu si jít fňukat do polštáře, jo? Můžu si pofňukat, vstát a jít za cílem, to ano, ale jako prokrastinovat nebo ležet a čekat teď v únoru fakt ne, byla by to emoce, nemoce a opravdu by vás to dostalo ještě níž, protože vaše sídíčko je nesmrtelnost. Vy jste houževnatý jak živej kačka prostě, jo. Takže vy máte velkou ochranu ze zhora, jak ty věci, ty energie mužský, ženský, jak v sobě vyvážit, byť jenom třeba na chvíli nebo na určitou věc, ale máte si kam sáhnout, ne, že ne, jo? A měsíc vám říká, výsledek bude oboustranně prospěšný. Jo, to je prostě tak, věc nejde vyřešit a dáme z bezcílnosti, vytrhneme na cíl, tak výsledek musí být oboustranně prostě úspěšný. Máte to tam vodnáři, jenom nezapomeňte, že únor, o to víc se musíte jít nabíjet do přírody, o to víc si musíte dělat rituály, o to víc být vděčný za 10 věcí, a nebo se pořád uzemňovat, nelítat v iluzích, ve snech, prostě nic. A máme tady poslední znameníčko a myslím si, že jsem akorát tak limitní, že doufám, že tam znameníčko ryby se vešlo taky, že to zase nebudu dělat znova a po několikátý, ale rybičky, pro vás platí to, co jsem říkala na začátku, v úvodu, voda, pití, ledviny, močák, teď zátěž, teď je to, že nejste ve vlastních vodách. Ta voda plyne pomalu, je to tuhý, je to zmrzlý, je to studený a potřebujete mít svoje jistoty a být dobře zavlažený, být v bezpečí, a to hlavně po té hmotný. Teďka myslíme, že budeme dávat hmotě a zrovna tak tu energii, která tam má proudit, protože ta nám potom tvoří samozřejmě myšlenky. A máme tady péči. Takovýhle krásný fraktálek fialový, že teda se jedná opravdu o zdraví u rybiček a je to pečování, nám umožňuje pocit ocenění, nejen od druhých, ale hlavně u sebe. A ta vlastní péče o svoje tělo, o svoji kůži, o svoji duši, o svoji hmotu jako celek je teďka v únoru fakt se zdviženým prstem. Pravidelná procházka, cirkulace krve, cirkulace dýchání, rituálky, opravdu večer usínám, ležím tam, prodýchnu se 4-2-6, 4-2-6, 4-20, vyklidním se, ustálím se a řeknu si, a ať odejde z těla všechno, co není mé, co mi není užitečné, co není ku prospěchu, ať může přijít nová energie. Jo? Vaše afirmace je, dovolí si věnovat péči sobě a i ostatním. A to i ostatním znamená, to má dát ti dál. Ryba prostě ze všech těch znamení hrozně těžce uchopuje, jestli má dát ti dál, je stejný. Převážně dává v emocích a v lásce víc než partner, hmotě je spořivej víc než třeba partner, šetřivej a tady může docházet k té disharmonii ve vlastní energii, protože vnitřně cítím, že jsem spořivej, že si tolik neužívám, že tolik nerozhazuju a je to taky černá tečka svým způsobem, ale vím, proč to dělám. Jo? Ale na ty druhý to může působit úplně jinak. Když budu na sobě víc dbát, tak budu vypadat třeba jako narcista, není tomu tak, můžeme tomu říkat jenom s vtipem, aha,
to je narcista, on se kouká do zrcadla, sama to říkám o těch rybičkách, ale svým způsobem je to pro ně pochvala, že oni to dokážou. Všechno, co ryba dělá pro své tělo, pro svoji hmotu, tak je užitečné. Je to tak správné, ale musí to mít vyvážený. Jsou někdy ryby, které navenek to tak působit nemusí a může to tvořit rozkol. Transformace rybiček. Jsme na kruháči po lednu. Můžeme si teďka změnit směrovku, můžeme hodit blinkrem, kam to bude, co je naše cesta, stávající, nová nebo změna, nebo co? Opuštění minulosti. Jo? Je potřeba, a teďka fakt doslovně, opustit a nepoužívat argumenty minulosti, co se stalo, to se stalo, vypustit, propustit, a to nestačí. Je potřeba přijmout, že ode dneška je ta minulost, protože ona se nám vracet bude, jsou to naše zkušenosti. Naše minulost je vlastně knihovna, kam se chodíme dívat, když potřebujeme něco rozluštit, mít, ale je to nová věc. Z mojí prožité minulosti, bolesti, strádání, rán se stala knihovna mých zkušeností a je to nový stav. Je to nové přijmutí minulosti, abych já s tou minulostí mohl žít dál, aby jsem na minulost mohl postavit nové základy, tak je potřeba přijmout, ukončit a stavět nové. Stavět nové. I se stejnýma lidma. Stává se to dnes a denně, nebude to ani únor, že se v někom si jako kdyby zklamu a můžu to mít celý život, že mi ten člověk zklamal a kolikrát i v rodině podříznout, odříznout, nebavit se, všechno prostě minulost, ale ono mě to stejně dožene. Čím víc mi je, tím víc se budeme prostě zase potýkat jako rodina a je lepší tomu dát nový směr té minulosti, těm rodinným škorpím, tak dát nový směr a pustit je zase do života, ale ne jako minulost, ale jako novou bytost, ok? Tak, strašně to uvolní energii, to měření, to mluvení pořád stejně, ty úsudky, povolej se úsudky neskutečným způsobem. A naše výzva a stín pro rybičky, a to je zase stejný, ta arogance. Já kolikrát do minulosti můžu hodit někoho fakt s velkou arogancí, no tohle teda nepotřebuji, jako to vůbec, jako to prostě, ať si jde svojí cestou, ať vůbec nepotřebuju toho člověka. Já se s tím mám potkat, protože to může někdo udělat mně, můžu to potkat z toho důvodu, že něco neprostřelím, něco chci prosadit a tam bude arogantní člověk, tam něco bude a já si mám vždycky říct, že arogance je pro mě výzva, nepěstuju ji, nehážu si ji do minulosti, kterou ustavičně budu používat jako zbraň, přijmu aroganci jako aroganci, protože můj dar je vůdcovství. Já jsem všude za vůdce, protože mluvím sám za sebe, jednám sám za sebe a mám obrovskou sílu tahu. Jo? A když to vrátím k rybičce, což ráda říkám, ryba si plave a buď je ryba, nebo je kosatka. Kosatka, která si bojuje za svá práva a je to tak správně. Ryba si pluje v čistých vodách, jakmile je to karný smrdutý, mrskne ocasem a je v čistých vodách. Je to tak správně. Rybu je potřeba pochopit, že ryba, správná ryba, se fakticky jde dívat do minulosti jenom jako do knihovny. Nepoužívá zbraně z minulosti, nevtlouká to lidem zpátky do pusy, neříká to, ty jsi takovej a už takovej zůstaneš. Pozor na tyhle ty věci v únoru, abyste nebyli viděni jako arogance. Máte svoje vůdcovství a vaše CD, nejvyšší stupeň vaší hodnoty je pokora. Pokora je to nejvzácnější, co správná, zdravá ryba vždycky bude mít. Ale v únoru, kdy budou lidi slabí, kdy přijdou na paškál arogance a pokora a vůdcovství,
tak s tím si máme posílit naši energii, s tím se asi potkáme, s tím asi budeme stavět svůj nový fokus, svoji novou vztahovou záležitost, svoje postavení si pracovní, duševní a rodinný. Tak, tohle to by byl únor z rybiček, dáme jim ještě měsíc. Co jim vzkazuje měsíc? Mají tady berana silnýho, je čas začít jednat, je čas dostat odvahu a změnit něco. Takže pozor na ty změny a tím, že je to změna proměna, tak vám tam přihodím ošovky a zeptáme se přímo na tohle ten vzkaz, cože je to za sílu energie, změna pro ryby na únor. Co je to za sílu energie, kterou ryba má řešit a nenechat jí ladem? Rozkvět, duha. Jo? Znova začít žít sám sebou, ve své svobodě, ve svých všech čakrách, prostě sedět na tom lotusu a sedím tam sám a mám svoje vlastní rozhodnutí, svoji vlastní sílu a svůj vlastní transformaci, kam já se chci dívat, do barev, do lásky, do vášně. Bez tady těch věcí ryba čisté vody nemá. Může mít stojatý prostě, jo. Co nám to přinese, když poslechneme? Nemusíme se sebe ovládat, nemusíme se kontrolovat, nemusí to být jehly, nože, vidličky, může se nám to všechno zaobalit do té krásné vnitřní jistoty. Já vám děkuju za krátké, rychlé informace o každém znameníčku na únor. Dejte mi když tak vědět, co z toho se prohnalo, co z toho jste použili, jestli jste si napsali svoji indicii, svůj stín a svoji výzvu a trošičku jste na ní mohli zapracovat, anebo co vám to přineslo za životní zkušenost v únoru. Mějte se krásně, já vám děkuji za přízeň a budu se těšit na další takovejhle výklad. Ahoj!